Dobrý den, tady je Pavel Minář a Procesoid, nejjednodušší aplikace na procesní řízení na světě. V tomto videu vám ukáži, jak rychle vytvářet v Procesoidu procesy. Výstě znáte postup, že v Procesoidu na palubovce ťuknete na nový proces a začnete ten proces popisovat. Já bych pro vás měl ještě jeden rychlejší způsob. Osobně jsem si oblíbil například to. Že když mapuji proces nebo dělám si nějaké poznámky o nějakém procesu, tak to popisuji v textovém dokumentu. Například zde mám seznam kroků, které je potřeba udělat předtím, než začnu školit nebo natáčet videa. Jsou to artikulační cvičení, abych se rozmluvil. Co řádek je pak jeden krok daného procesu? No a pokud vytváříte proces, tak si ho nějak nazvu a nebudu přidávat kroky jeden za druhým, ale přidám více kroků na jednou. A do tohoto okna už přes schránku skopíruji popis daného procesu. Dokonce mohu k jednotlivým krokům nastavat jejich typ. Vidíte, že třeba vykřičník L je oddíl. Kdybych tam chtěl mít číslo nebo poznámku, tak postupuju podle téhle legendy. Uložím si daný, danou definici procesu a vidíte, že už mám krásně nadefinovaný proces a pokud vytvořím novou instanci, tak už se můžu rozmlouvat. Přátelé, já vám děkuji za pozornost, aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte tady dole ťuknout na tlačítko odebírat. Pokud byste si chtěli Procesoid vyzkoušet, jděte na www.procesoid.com, kde si můžete zřídit testovací verzi.